Čaukem joukem nazdar lidi, vítám vás u Betury Ang 3 Bitva bohů. A minule jsme, já už jsem to teda udělal mezi tím, protože mi přišlo prostě úplně hloupý to dělat celý znova. Ženský už jsme jednou vyděsili k smrti, když jsme tam vlítli na ten záchod. No a teď už to musíme evidentně ukázat tej ženské, no. Říkám ženské, pořád si totiž nejsem moc jistá, moc mi to teda nepřipadá, že prej mladou dívku. No tak prosím vás, doufám, že si nebudeme muset mluvit, doufám, že to prostě jenom vezme, odběhne a tradá, přinese nám ten dolkem a bude pokoj, protože jinak ze mě zase vypadnou nějaký moudra, kterým bych se ráda jakože vyhnula, protože říkám, o to můj kanál přece není, ne? Nebo snad jo? Ježišmarja. Pomalic by to náhodou nešlo. Ironicky samozřejmě, jak jinak. Proč bych chtěla, aby to šlo ještě pomalic, když už to jde pomalu tak dost? Jako já bych ráda aspoň dokončila tuto kapitulu. Říkám, ono se to jenom zdá? Jak člověk prostě koukne na ten článek, na ten návod, tak si myslí, že je tam to hrozně moc a ono jenom jak je to rozepsané, ono tam to vlastně tolik není. Počkat, a jenom musím najít ten návod, protože jsem si ho jaksi tu kartu, na které jsem to měla, přehledala něčím jiným. Protože jsem jaksi nějak zkoumala po nějaké době, kolik stojí v tuté době PlayStation 1. No to se potráte smích, jak je ta cena prostě klesla po těch skoro 26 letech, když se to video teda uvedlo na ten trh. 6. prosince 1994. Tak teď už to jsou jenom 23 korunek prostě kurna, ale říkám, bych chtěl dneska PlayStation 1, protože všechny ty hry, co tam jsou, se dají už normálně koupit na Steamu nebo prostě kdekoliv jen tak pro písni. Ale nějaký nostalgický to možná ocení jen tak. Jo, vy z 90. co jste čekali, až bude levnější, teď máte možnost, jenom 23 korunek. To není ani celá vaše výplata za celou dobu, protože je to tolikrát, že tam tu 23 máte tolikrát, že by se to mohli mít nejméně 100krát. Nejvíce. Tak prosím. A říkám, já ten tvůj ksich nechci vidět. Už se čí, že je ta Plzeň nějaká prapodivná. To už tam ne, to už nejsou dvojnice, ale to už jsou to šestice, sedmice i pětice. Teda nějaký pětinci. Mě spíš fascinuje, že jsou někdy ty dvojnice, úplně ale na jednom místě, jenom v Plzni, kurde pix, jako fakt posledních pár dnů se mi děje úplně něco neskutečného. Člověk pořád naráží na jednu Katinu a Volkovou každý den normál prostě. No, a nechtěl jsem o tom mluvit, ale zase k tomu evidentně došlo. No, tak prosím, prosím, buď u té lásky. Říkala jsem, že ji nechci vidět, kurde fix. No, tuto aspoň nemá kachní plastiku, když už. Co uvidíme, tak odběrně. Koukej mi sem na velký ten diamant, jestli jsi aspoň tak dobrá chmatačka. Tak už? Right. Here is the coveted object. Wow. Jo, a prosím. No, netušil, že jsem ti... Netušil jsem, že se ti dopojede tak rychle, no to mi taky ne. A doufám, že už se mu nebudeme muset mluvit, protože jako... Nejsi mi dvakrát sympatická, protože si mi ho zase čo mají zneš. A ten tvůj ksich, který je prostě záhada sama o sobě. Říkám, někde jsou ty podoby fakt záhadou. Já úplně takhle v pátek ráno. Prý, já si říkám, no to mi neříkej, že zase takhle vypadá. A pak takhle si říkám, počkej, je to chlap nebo ženská? A pak, kdy to má prsa? No jo, ale takový jako jo i ne. A pak takhle si říkám, občihni to, potají tu podobu, prostě občihni to, potají. A tak teda jsem to jako zkoumala v tom odrazu, protože byla ještě tma, takže to šlo, protože bylo fakt jako hodně brzo ráno. A já úplně šok, protože jako, a pak, tak, teď jsem našla obě dvě, ale úplně total. Co se tu děje? Kdy to jsme? Kde to jsme? Kdy nejsme v Rusku v roce 2003, ale v Česku v roce 2020? Huhu. Tak, prosím, tady je ten diamant a můžeme už ze sebe udělat tu mumii. I ought not to give this precious gemstone away just like that. No tak takhle, já myslím, že... That really does do a lot for the sarcophagus. Co kecáš?
No teď jo, no ta hudba taky proto. Přece tady nebude hrát ten text Buchderma. A hlavně, že jsem si ráno říká, že až budeš natáčet video, zase tam prosím tebe neskouzi. A stejně jsem tam zkouzla. Není úniku, je to tady zase. A chichovej. No jo, to je to braní do huby, to je, víte, těžký si někoho nebrat do huby, když je to do ty huby, tak akorát bratelní přímo. No, a teď mě zavaš, jo. That's not enough bandage. That won't make them any longer. Já vím, nemám dostatek bombazu. A teď vím, že bych měla kecat s nějakým bavičem a nějak ho bobala mu tím způsobem, že asi prostě břichomlec. On mi pak dá nějakou knihu, kde je nějaký ten Alibaba, prostě nějaký ty pohádky Tisíce a jedné noci. A pak musíme jít za tím chlapem, co je na záchodě. Já jsem si to chytře totiž prostudovala, ten návod, abych prostě mohla jet rychlejc, abych se prostě furt nekoukala do toho. A měli bychom mu říct konec tý knihy, protože on náhodou čte úplně tu samou. Even though I can't stand water, I must jo, tady je ten komedian. Hey, I know. Hey, já tě znám, jo, my tě taky známe. Jasně, to je pravda. Ty jsi ten komedian z divoké mumie v Káhiře. Oh, that's right. You're that comedian from the Wild Mummy in Cairo. You said you were on the lookout for up-and-coming talent for the Jasně, že ty jsi říkal, že hej talenty. I did? Jo, vážně. You handed me an No, jenomže. I sold my... Jenomže teď se nezdá, že by to jako bylo takový dobrý. Oh, no. Well, you're gonna have... Huh? At the very... Nebudeme říkat, že knihy jsou pro... Ten nevím, co to je tu. Real comedians don't read, they speak. If you say so. Když to říkáš. It was nice running into you. Please, take this book and jo, stop it. Jo, vezmu si tu knihu, jasně, díky. Hang on there. Partly. Žán, počkej. Who are you talking to? Your hand. Kým to mluvíš? Aha jo, on mluví ten Ang a tím pádem si lidi myslí, že je to břichomlec, jsem tak super lidičky. Shut your trap. Who's Ang? Kdo je Ang? Nikdo. Hele, jak se tam srnusuje Duff už. A to jsou ty tři? Z tý gízy, jestli si pamatujete. Now that is a piece of ventriloquist. Applause for the ugly little man. Jo, potles pro toho oskrvého malou muže. Díky, fakt dobrý. Ty jsi mi tady vzal šef. Jo, to byl fakt Duff, čtyři lidi. Já jsem čekala nějaký Duff. Oni tam napíšou Duff a jsou to čtyři lidi. Pre jo, přibližováním skupiny lidí nevytvoříte Duff. Where have they gone all of a sudden? Tak jo, máme knihu, takže si ji taky přečteme. Now that's a gripping tale. No. Hej, mě se to nějak nic dobrý. Exciting, but not exciting enough to read it twice. To vzrušující, ale ne tak, abych to četl dvakrát. No, takže tím pádem víme, že byl Alibaba otrávený nějakým jedem. Takže to můžeme říct tomu chlapovi na tom záchodě, protože potřebujeme toaleťák a na vedlejší, ve vedlejší kabince právě už moc není. To já nevím, ale to působí hrozně dramatickým dojmem jaksi. Ta hudba je tam naprosto taková jakože hororová celkem. Já bych si pak měla zatrhnout jazyk. Člověk o tom nechce mluvit a stejně o tom začne mluvit, prostě jako... Ale ne, já o tom prostě mluvím v každém díl už, wow. No říkám, já za to nemůžu. To ten ksich, to ta podoba, pak to člověka jednoduše samo napadne. To se prostě nabízí. No jo, to bych nesměla celý tohle nic to vědět. Zkrátka, nehrabte se v tom. It's me again. To jsem zase já. Beat it. Jo, Alibaba umře. Alibaba dies of a poisoned date. Ne, nesnáším tě. How could you do that? Jak se mi to mohlo udělat? Come on. That's it, you've ruined this. Ne, zkazil jsem překvápku. Cože? Hey, já. Keep the darn book. Guess he wasn't one of those who read the last.
A to byl ten, co tam prodával to, Son of Cairo. To ne ten, co tam prodával kalajorský slunce. Já řekla srunce, no. Asi slunce. Ten, co se tam motal kolem prostě nějak. No taky nebudu do nekonečna vymýšlet jiný typy lidí. Takže máme toaleťák, takže se hezky jdeme zabalit. A pak bychom se jakože nějak, když prostě teda s tím badavým prohrajou, tak bychom se měli propadnout někam dolů. Prej, ať se propadnu, jo, to bylo jedný pohádce, pravda lež, tak mimochodem. Prej, ať se propadnu, tady někde určitě byly dvě postele a já, aby se taky někam nepropadnul doopravdy. No teď mě jako fakt načítací obrazovka mile překvapila. Asi takhle, pokud s tou ženskou nebude muset mluvit, co si tam myslím, že asi ne, tak to tak už se nic takového nestane. Zůstane to tam, kde to začalo. V Rusku. Bude klid? Jako říkám, fakt jako říkám, už to taky si říkám, už toho bylo dost. Víte, přece tolik jiných témat. No jo. Jedno téma, který nám leze na nervy a určitě nechcete, aby jsme o něm, abych o něm mluvila. Ty roušky jsou naprosto příšerné. No, víme, odkud vítr fouká. Číny fouká. A co kecáš, prosím tě? That's not enough bandage. Now the bandage seems long enough. Zvlášť nějak dohromady, jo? To chci vidět tu axičku. O pár hodin později. Hodin? To si nevím, kdo to je za chvíli. Jen vydrž, ještě zkouším pro špendlík. Něco nevidím. Oh, I'm losing my balance. Ztrácím rovnováhu. The first rule of any junk shop is you don't. Ty zase, proč jí tam furt spete? Oni mi to dělají na schvál. I've got something for you. Take it. Vezmi to. Tak odběhla zase. Jo, nedělá nehorázně vtipný scény. I don't want anything else to happen. Hey, Asil, what are you doing here? Asil, co tady dělá? To si myslíš, že se zbláznil? Now, into the sarcophagus you go. Teď do sarkofágu. A je to. I'm winning! Vyhrávám! And the 13 wins. A 13 vítězí. Znova. It's about time you lost, Badawi. Je na čase, abys prohrál, Badawi. Dobře, zkusím to. What a shame. Jaká škoda. You just gambled away a night with a dancer. Damn it. Sakra. Yeah. No, a tady ty bohové zase budou kecat o těch starých časech, pak tam přijde Osiris, že má to své srdce a tím pádem se může zúčastnit té bitvy bohů. A teď už se zase musím kouknout na to. Jo, mezi tím se, jo, tady to je. Mezitím si bohové opět povídají o starých časech a dorazí Osiris, kterému bylo navráceno jeho srdce a může se tak zúčastnit bitvy bohů. A se tady potká, teda ocitá v síni z poklady. Jde hned před vámi, seberte svitek, který zkuste přečíst a nemůžete jej rozlušit, což je teda pěkně byl. Another drink? Další pití. So slow that sometimes I think he died a while back. Do you remember that time? Takový pes prostě. No, já můžu mezi tím číst, takže co dám. No stories about me. No, to zase kecají, furt to samý více. Zase, Osirize. No tak, trvá ti to nějak dlouho. A tady. Registrace? Počkej, jde pas. Oh, můj drahý Osiris. What? Get up and out. What? Ten pořád říká jenom, co zase. I did. Why don't exact speaking? I wonder whether. Bla bla bla, jde se na věc. Je těroj, honem, honem.
Wow. To je samý zlato. Držel ten svět, tak tady se to všechno blízká, že vidím totální kulovní. Váleček? Takže přede mnou. Welcome to the Divine Portal. Please state your name. Go on. What's your real name? Horus. Yes, that was the name. Please state your secret word. Oh no. I forgot my secret word. Zapomněl jsem svoje heslo. Já řekla zapomněla, protože jsem nějak prostě. That was the first incorrect response. Shut up, Hasil. That was the second incorrect response. I've got it. It must have been I'm the greatest. That was the third incorrect response. No, to bylo třetí, jako správné heslo. If you have forgotten your secret word, pokud jste zapomněli svoje heslo, jasně, asi máte něco nějaké podpoře, jako, jo, pokud jste zapomněli, jo, víme, že ztráta vašeho hesla může být nepříjemná záležitost, znáš, tím se o to postará do dvou až nejpůzději pěti pracovních dnů. Asi takhle, jak je to napsané na tom Google. Aha, to je ten slovník. A teď se krapec ztrácím. Jo, takže ten slovník překládá prasarou egyptšinu do starý egyptšiny, jasně. Co? Mezi tím, jasně jo. Hned před vámi seberete svitek. No tady je ten svitek. To zase tak před náma jakože nebyl. A teď bychom si to... I can't decipher this for the... Now I can understand this gobbledygook. No longer necessary. Oh, I see. Very interesting. A to je všechno. Nicméně ani nezjistil, co tam bylo, ale on to evidentně zjistil. Ty, proč mi to tady pořád převracnu? Halo, nahoru! Ne na šířku, tyjo, ten mobil je fakt už nějaký blbej. Hej! Ty se to nechce otočit! To tady menší nějaká bovce, nebo co to je? Jo, pak použijte terminál a Ang se představí jako bůh Horus. Bohužel si ale nespomíná na svět, kam se chce vydat, který se skrývá pod určitým heslem, no takže to víme. Terminál vám tedy nabídne zodpovězený kontrolní otázku, oblíbené jídlo, po které vám sešle Ankovo heslo. Aha, jasně. Použijte proto svitek na sluní a pak si svitek přečete. Zjistíte, že oblíbeným jídlem Anku, tam je napsáno Anhu, zase u blbejch, jsou flambované jahody, várny, šremovr, dobrý. Znovu tedy použijte terminál a budete portálem přenesen do hotelu bohů. Ještě než odejdete, tak vás Ank přesvědčí, abyste si vzal trofej z posledního fotbalového zápasu. Takže jdeme na to. Teď už můžeme. Your authentication question is, what is my favorite food? Flambéed strawberries. Thank you. Děkujeme. Your secret word. Jasně, zašleme vám heslo co nejdříve. Where is that secret word? Jau! Ha! Now it's come back to me. That's fantastic. Better late than never. To lepší později než nikdy. No ale kde je ten pohár teda? Welcome to the divine. Please state your name. Horus. Please state your. We still don't know. Stále nevíme, chýl. The password is nail varnish remover. Welcome. Please state your. Horus. Please state. All right, let's try. Nail varnish remover. Thank you. No sláva. Tak se ukáž portále. Hey, wait a minute. Hej, počkej chvilku. Isn't that the cup from the last football? Jasně, není tamhle vzadu ten pohár od toho fotbalového mistrovství. Tak jo, akorát si tu kapitolu ukončíme.
Jo, kapitola 5. Kvalifikace. Jsme zase opět v podstatě. Vypadá to tak víc novel než v prvním díle. Tam to vidím šutraky a tady je to wow, jak nějaký palác. No jo, když jsme v tom hotelu těch bohů. Přestupní stanici. Wow. Páni, nice. Hustý fakt. A tady už jsou bohové a čekají nejspíš na nás. No nemusíte to tady otáčet třikrát dokola. A to by bylo od dnešní části ze hry Ankh 3 Bitva bohů tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.